Dobrý, zdraví vás Jacob, největší kokot z Kroměříže. A já vás vítám srdečně, ale srdečně u dalšího videa z Mafii dvojky. Takže, kde jsme skončili? Mám pocit, že to byla 3, 4, 5, 6, 7, 8 kapitola, že jo? Nebo 7, počkej, vzpomínka. To jsme udělali, tam jsme skončili, že to byl ten bordel a bylo to OK, takže asi divočáci, že? Mám pocit. Ano, mám dobrý pocit, takže dobré, takže vlítneme na další kapitolu, která bude velmi, ale velmi úžasná, takže divočáci, OK. Dáme střední. Pokračovat. Jo, 8. kapitola. Jo. Divočáci. Divočáci. Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj! Marty, přestaň řvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů! Pane bože. No jo, no. Dobroš, takže vlítneme na další kapitolu. Takže osmička, huhu. A já mám? Ale doufám, že to tak sakra je, ne? Hahaha, asi jo. Tak, dáme nějaké oblečení. Kašnaka televize, nějaký žrádlo, pivo si dáme, dáme si pivo. Dáme si pivo, ne? Vito, Skaleta je borec. Tak, nějaké oblečení. Počkej. To se mě oblek, kožená bunda. Jo, pasák, kamo, pasák. Dobroš, tak vlítneme. Za něma, zavřeme dveře za sebou, ne? Jako inteligent. Tady díra, na podlaze. Tady boty špinavě. Další díra, to taky ale hroznej byt, vole. Neskutečný, hnusnej, to je toto. To je toto, ne? To je hasák, ne? Ne hasák. Jak zhasnou, kaž to? Pecka. Ten hasící přístroj, ne? Hehe, asi. Dobroš, tady schránky. No. Co to sakra bylo? Ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladého smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladák, tak mě svéz. Co je s tím nákladákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. Kam? Riverside. Tak jo, do Riverside. Táhni pryč, nebo ti zarazím do prdele. Jo, takže v minulém videu jsme dělali co? V minulém videu jsme byli ve vězení. A pak jsme šli do bordela. Snad nejseš nasranej. To byla pecka do bordela. To bylo to první, co jsem chtěl udělat, jenom co budu ve. Ale no tak, bordelu se zbavil, ne? Jo, jo, to jo, ale to tady. Od té doby to za moc nestalo. Dobře, dobře. Hele, dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. No, radši nic neslibuj, protože nikdy nevíme, co bude. A já mám pocit, že budeme prodávat cigarety, ale teďka to nevím jistě. Ale asi jo, kámo. Cigarety. No počkej, a kde je ten kokot? Jak tady řval jak siréna? Nevím. Asi utekl. Těžko říct, no. Dobroš, takže ukáž tak, kde to je. Jo, až tam je to, jo. O co jde? Je to jednoduchý. Zajedem na pár míst a vyložíme cigára. Pak odvezem náklad a kedýmu dostanu podíl ze zisku. Pohodička. Hele, moment, vzpomínám si, že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil v Lapa. Neboj se, tohle už jsem dělal. První zastávka Riverside. Když to říkáš. Věř mi, až dostaneš podíl, poděkuješ. Jo, dostan tak pod tady maximálně, vole. To je uchyl. Ten Joe. Hele, všechny auta se špatně řídí. Prostě všechny auta, vole, úplně na hovno. Ty vole. Ty čumijou, jak jedu, vole. Jako zabiják, já vím, jsem borec, vole. Borec nakonec. A jak říkám, škoda, malá mapa a malá kapitola. A už kousek. Kousek.
No to víš, že jo. Dobré. Ale, hele, ale mohlo být víc videí, no, víc prostě misí z vězení, protože dědek odešel za 3 měsíce a teďka nevíme, co bylo těch 6 let ve vězení. No, to prostě nevíme, jestli nějaké rvačky nebo nějaké pičoviny, prostě nevíme nic. To je taky trochu taková škoda, si myslím. Nebo jak ta armáda, jedna kapitola z armády, vole. Nebo jedna mise z armády. A tak to je docela jedno už. Co už. Taky to auto je posrané, vole. To prostě nemůže jít rychlejc. Počkej, kam se tam jede, tady má? Tady má asi, že? Že jo, já už čekají buzící. Čekají buzící. Co teď? Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Fajn, vylez nahoru a podávej mi zboží. Ahoj, karton červený. Ten se pojel kapučínem, vole. Podej mi karton červený. Klávesnice ještě mokrá. Moment, hága je to. Počkej, červené jakési. No tak pojď by to, karton červený. No dobré. Jo, to je ono. Chytej. Tady máte, pane, nemáte za... Ještě, že jste tady. Nemám co kouzit. Vezmu si karton modrej. Jeden karton modrej. To je ono. No, teda z toho nejsou moc velké kšefty. Podle mě, ty vole. Tady. O pár hodin později. Kamarádi. Co to kurva? Hej, Seržo, jak se vede? Karton modrejch, jako vždycky? No, já myslím, že si vezmu bílý. Slyšel jsi to? Tak šup, karton bílej. Policaj cigarety, vole. Nelegálně, vole. Slyšíš mě, Vito? Karton bílej. No jo, furt drž hubu, vole, na. Jo, to je ono. Díky, Joe. A teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme. Nasedej, Vito. Další zastávka bude v Millville. Dneska to jde moc dobře, vyděláme pořádnej barát. No, to jo. A jo, tak jeden karton za $2, to je kolik? 50 korun? Jsi taky si levné, ty vole. Podle mě. No, kde to je? Až na druhé straně, tak daleko. Ježíš, mamma mia. Urňa. Jsem pirát silnic. Bez keců. Ne. Dobroš. Nevím, tak... Jedna krabička, dejme tomu, že jedna krabička, 50 korun. Marty, ten taky maká pro Eddieho. Hleda ve snu. Ještě mu není ani 18. Občas něco dělá pro mě, vozí mě sem a tam, nosí balíčky, takový věci. Ale už si myslí, že je gangster. Šumí moc na filmy. Pokud tě má jako svůj vzor, tak toho chudáčka čekaj pěkný kůsek. Jo, tak ty frajere. Mě připomíná tebe, když jsi byl tak starý jako on. Co jsem tě poznal, strávil jsem 2 roky kličkováním mezi Němčorama v Evropě a 6 let lapán. Takový kůsek, myslím. O co jde? Někdo ti ráno nachcel do kafe, jako by si zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jo, tak mě někdy připomíná. Hele, tak jedna krabička nebo karton, máte 50 korun. Kolik může být v té jedné velké v krabici kartonu? A jo, tak jsou tam nějaké penízky, nějaké tisíce tam budou, že? Ale zase ne moc, si myslím. Nevím, kolik může mít jedna krabice kartonu? Hele, dejme tomu, že 30. A 30 krát 50 je kolik? Kurva, těžká matematika. 3000? Co to kurva dělá? Hele, uklidni se. Řídím, ne, vole. Počkej, ten budu se objíždět.
Jo, tak jedna bedna, dejme tomu, že jedna bedna 3000, tak to máš ty dvoje, no? 50 tisíc? Jo, to už to by šlo. Asi, já nevím, matematika je pro mě těžká, no. Bohužel. No bohu dík. Nevím. Zajedu na to. Ne, vážně, kolik je 30x50? To nebude 3000, ne? Kolik to je, ty vole? 10... Asi jo, 3000, ty vole. Jedno, sedem na to. Matematika není kamarád. Matematika prostě není kamarád, vole. Neskecu. Hele, já si myslím, že Mafii dvojku dohrají tak... za dva týdny. Fajn, tohle mi skoro vynahradilo včerejší noc. Skoro. No tak co může být lepší? Seš na čerstvém vzduchu, v dobrý společnosti a vyděláváš hromadu peněz. To není špatný na chlápka, co ho včera pustili z basy. No jo, dobře. Hele, pokud bude i dalších pár hodin tak jako prozatím, tak ti to všechno odpustím. Ne, vy to jako znám. Tak jo, za chvíli jsme tam. Jo, potom přijde do kamarádi a je to v prdeli. Řeknou, to je naša čtvrť, vole, to je poser, vole. Tu. Už jedou, ne? Nebo ne? Vezmu si karton modrej. Dobroš. Jde karton modrej. Modré. No, vem to tam. Tam bezďák, vole. Je samý feťák. Jen tam zvracel, vole. Tady máte, pane, nemáte za... Čau, vezmu si krabici červený. Karton červenej, chvito. No ano. Tak jo, se lup. Ale jak říkám, zkrátka mafianička je legendární. Tady. Ha. Ještě něco? Ne, už ne. A cítím průser. Že jo? Co prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Možná. Prodáváme cigára. $2 za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i s tvým kámošem odjet. Hele, frajere, co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkách i se svýma kamarádičkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl? Ne. Ty to nechápeš, ty tlustej zmrdé. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže navál! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným italiánským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe. Fajn, chlapi. Myslím, že jim prodáme trochu od. Do prdele, Joey! Kurva! Jak se ti to líbíš, peko? Co na to mám říct? Tohle si o tom myslím. No tak, vlez do auta a jedem. Zavý parchanti. Dostaneme jednoho toho zmrda a dáme mu lekci. Počkej. No, tož prachy nějaké máme vydělané, no, ale taky nic moc. Šlapni na to, Lito, ujíždí ti. Mám pedál na podlaze, Joe, tohle rychlejc nepojede. Auto je pomalé, no. Neposlucháš, zabiju tě, vole, zmrde. Tak je to klouže jak stará kurva. Na. Ale jsou rychlí. Moc rychlí. Tu. To tak lehce nepůjde, si myslím. Kolik jedu? Ty vole, stovkou skoro. Tak to je rekord, ty vole. A do prdele, co teď? Prdele, měli bychom to ohlásit Eddie. Zastav u budky a zavolej mu. Jo. Počkej, nějaká budka. Počkej, budka je kde nějaká. Počkej, kde je budka, vole? Co slepej? Počkej, uvidíme. Vlastně budka musí být někde u cesty, že jo? Vlastně. To jde jinde, u cesty, ne? Počkej. A tady.
Jo. Jo, tež kámo, to ještě nebyly telefony. Jak teď? Jak ukáž? Pojďme. Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci od někud vylezli a zapálili nám ten zasraný náchladě. Cože? To si kurva děláš, prdel? Co pak se nedokážete postarat ani o partu posraných masňáků? Co se kurva stalo? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasraný náchladě, dřív než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva po to? Přivezte mi moje prachy. Za ten náchladák jsem vyhodil dratáci a chci je zpátky. Naštěstí pro vás dva pitomce je tady u mě Derekův Steve. A právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Ví, kde to je? Tak jo, Crazy Horse. Vím, kde to je. Steve sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát. Ale žádný střílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gangama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se. No jasně, však jo. Hej, co je? Fajn, máme se setkat se Stevem před hospodou Crazy Horse. Dobrá zpráva je, že... ...že nám s nima pomůže a ta špatná, že Eddie chce smítat. Dozíti, myslíš, že z těch hajzlů nějak vymáčkneme dva táci? No já nevím, uvidíme, co má v plánu Steve. Je ti snad jasný, že to nedělá jenom z lásky k nám. Tak pojedeme. Steve, to je ten šmej, taky ho zabijeme potom, no, ve finále. To klouže, ty vole! Co děláš kozy, ne? No, Eddie byl v telefonu kurevsky nasraný. No, jako se divím. Nasraný já teďka. I kdyby ty debilové neměli v kapse ani halíř, vykopu z nich sraček za dva zasraný tisíce. Dobře, Rudolf. Ale jak to, že Steve dělá pro Eddieho? Vždyť ten dělá pro Dereka a Derek patří Vinčimu. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, všichni musíme dělat, co musíme, když chcem víc peněz mám. Jo, no víc peněz, víc kšeftu. Logické. Nazdar, Steven. Hej. Nazdar, chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej, Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli k ocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdem do ocelárny a dokončíme to. A proč ses nabít, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu tři zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Drž hubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle. Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? Co to dobrý keci tady, vole. To je kurva nádhera! Hele, to je lepší podpálit, ne? To je úplně škoda munice, ty vole, do toho. Střílet. Tak je to škoda, ty vole. Stačí to udělat, malý dáreček. Víto, Marty, v kufru mám nějaký molotovy. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. No to je lepší, ty vole, hned zapálit, ne přece. Než tak blbě střílet a potom zapálit, taková pičovina. Jen to napadlo, vole. Pojedeme do ocelárny. Na seda, chlapi. Počkáme na vás dva u hlavní brány. Tak tam. To by šlo, no. Ne, je to fakt škoda. Podle mě. Škoda nábojů. To jako jenom jednu boudu, jo, zapalili. Já mám teď hodně jedna bouda. Musíte pořádně se tady všechno rozbít, zapálit. A tak dále, ještě auta zničit. Byly tam auta a auta nezničili. Zajímavé.
Musí boudu zapálit, Vili. Celá bouda. A potom říkat ten steak, nebo Steven, že má průjem, ne, že má sračku, že voz, ne, že má zácpu, že týden neseral. Jak jste se sem kurva dostali? Přijeli jsme autem, hajzle. Další. Pěkně. Jste mrtví buzeranti. Čou, bacha! Díky, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! No. Ofous. Píchni mi trochu. Tak počkej, nějaký náboj nemám. Ty vole, ty pistolky mám jak chudák. Fajn, my to jdeme na tři. Jak žebrák, vole. To neumíš, tak to seš pěkně prdele. Tak hurá na ně. Utíkáš. Ty jsou levé jako kód, vole. Ty do prdele! Obejdi ho. Počkej, takže poškrabu se na zádech. Dobré to je. Vidíme se v pekle. Tu. Do hlavy, přesně, kamo, do hlavy. Au, to bolelo. Ty jsi fakt levej. Oblek špinavej, vole. To bude drahé. To bude drahá čistírna. Takže jo. To by šlo. Ještě tady je bordel. Jsme si bezdomovci asi. Hej, kulky lícou, jsem tam. Náboje nemám žádné. Sbírám, nepozbírám. Počkej, nestřílí, nevidím, tady. Už vidím, hlavu? Jo, vlastně, 7 nábojů, vole. Pěkná šupa. Počkej, nějaký náboje by to chtělo, ale. A mám plno, jo? Tak tu. Ty parchanti. No to je nápad, vole. To železo vletět. Taky asi neuvažuje. Ještě někdo? Kámo, je to jaksi moc lidí. A nápoje už nejsou skoro. To je fakt zlý. Hodně zlý. Skoč. Ty vole, ty vůbec neumíš střílet. Je to valí za pičoviny. Jak neumím střílet, já jsem nejlepší střelec, vole. Ne, kámo, to nemá šanci. Hele, už něco, ale náboje. Už nejsou náboje. Jo, to by šlo. Ty vo, vedle. Hm, 15 náboje, jo. Hm. 15x 3 je kolik? 30... něco. Ale kurva, tomuhle nevěřím. Už ho máme! A co tohle, debile? Čekaj, jedna ranka? A je po něm, přesně tak. Hlavička, kámo. Druhá hlavička, ne? Tak teď? Nehybej se, ale. Pivo, jde na boj jenom. Oh, ofous. Ofous. Poslední, a je to. Vyřešeno, jo? Ještě něco? A, ještě něco.
Počkej, asi nás mu náboje. Tak. Tyjo, to je žrádlo. Dobrá zbraň. Tak se mi to líbí. Počkej, kam? Jako sem, jo? Asi jo. Ty vole, asi jo, na ruce bílý Casio. Dobrá zbraň. Tu. Máme nějakých 25 minut. No to bude mrtvola, vole. Ne, kamo, absolutně neumím střílet. Prostě to tak, no. Kamo, jedna rana je po něm. Jsou všetci. Výborně, výborně. Ještě. Bolíme krk už z toho. Počkej. Takhle ne. No furt utěkaj. Tak jariní, vole, furt kam utěkaj. Tak o ničem. Aha, jsou už tam, ty vole, tak rychlí. Asi jo, ty vole. Počkej, na vrchu, jestli nejsou někdo. Na vrchu nejsou. To je dobrý. Sakra, vedle. No, kamo vylez, pojď. Čekám na tebe. Pohyb. Nejdeš? Tak si nás ser, vole. Už. To by šlo. Píchni mi trochu. Nepíchnu ti, kámo. Jo, to je vončo na vrchu. Počkej, horko. Horko, kámo. Kde je horko, tak to ubývá životy. Podle mě nejspíš. Počkej, kde jsi? Dobrý. Jsem dobře zajebal. Až moc. Dívej, headshot. Kurva, vedle, vole. Vedle jak to jedle. Výborně. Tak to byla pěkná ranka. Až moc pěkná ranka. Na život a na smrt. A to prčaj po mně, vole. Kdo jsi zabit? Hej, v prdeli. Jo, aspoň tady ty vole znovu. To mě jako docela nasralo od znovu. A jo, jídlo. Ty vole, to jsem ještě neviděl tady žrát, vole. To je vůl. Počkej, důvod, proč nejde jít do auta? Proč nejde nastoupit do auta, to nechápu. Jaký je důvod? Já vím. Kam asi žádnej. Vedle, nevadí. Už fakt levej. Kecáš. Kecáš, vole. Počkej. Takže repete znovu, jo? Hele, mám rád ty kecí jejich tady, vole. Jsou keci jak svině. Fuck it, see you. What's on the kitsy? Tady nikdo.
No jasně, vezmu si zbraň. A, to si nechám. Počkej, ukáž. Ruka. Aha. Dobroš. Co je zase? Monopoly? No koktejly? Asi jo, ty vole. Děj se, headshot. Ne? Tak teď. Výborně. Dobrá věc. Kámo, dobrá věc to je. Ty vole, ty vůbec neumíš cílet. Ale drž hubu, vole, prosím tě. Absolutně neumím střílet. No, že se podpal, ty uchyle. Jen se podpal, jen se podpal. Pohodě, zemáky v řádku. Zahrajeme si hru, zahrajeme si na honěnou. Honěná. Ty honíš mu, on tobě. Ty mu, on tobě. Honěná. Na honěnou, honěná. Ty jsi fakt levý jak šakal. Počkej, poškrabu se v nose. Je to alright. Počkej na vrchu ještě, že na vrchu, jo. Parchante, hlavy dolů. To bylo geniální. To víš, že jo. Já nabij se. Ještě jeden tam je. Ještě jeden tam je. Kde seš? Už? Honěná, zahrajeme si na honěnou. Honěnou, vole. Ještě tady nic. To bolelo. Ratatata, je po tobě. No vylézt, parchante. Ještě něco? Enim figals? A je to, ne? Počkej, já si náboje vezmu. Já si hotovo. Podle mě. A co tohle, debile? Už? Asi jo. Výborně. Hele, tohle se nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mít zrovna radost. Eddie bude v pohodě. Co jsme měli dělat, nechat se postřílet? Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinovej olej. Mám zácpu už týden, mějte se. Joey a já mám ještě práci. Tak až potom. Ale kdy teď seženeme dva táci pro Eddieho? Máš tušení, kolik stojí taková lekárna? Sakra, Vito, ty seš genius. Tyhle mašinky nejsou laciný, že jo? Sadím se, že nám Derek za to hledá aspoň tisícovku. Tak jo, odvezu tohle děťátko v Dereku. Počkám na tenhle u Falcona. Počkej, jenom F-ko. Tak, počkej. O, lehkej zámek to má. Jo, tak to bude auto drahé, no. To jsou pěkné auta. Jsou výfuky aspoň tu, to je mašina, obě. Moc rychle to je, no. Hele, mi se zdá, že potom v dalším kapitole Dereka zabijeme. Ale neříkám, že jo? Možná jo, možná ne. Hele, to jako můžeme počkat, ne, Joe? Pokot. Tak je to daleko docela, a je to kousek. Tyvo, to je rychlost. No. Jo. To je ono. To je to, co jsem chtěl zrovna. Ale kdy teď seženeme dva táci pro Eddieho? Máš tušení, kolik stojí taková lekára? Sakra, Vito, ty seš genius. Tyhle mašinky nejsou laciný, že jo? Sadím se, že nám Derek za to hledá aspoň tisícovku. Tak jo, odvezu tohle děťátko v Derekovi. Počkej, na mě. To zní jako plán. Setkáme se v baru. Teďka zdrhne, vole. Že jo?
ukáž. A už to není, že? To bylo schválně. To je schválně, to bylo error. Tam je. Jak je tam schovaný? Já asi nedoběhnu už. Ne. Moc daleko a tak dále, no. Hele, máme nějaký skoro 40 minut, takže podle mě ideální stav. No a ještě popřemýšlím, ale asi po této kapitole to asi ukončím. No, bude lepší. Za stromem přehánět. Bude Terek, potom bar. Sorry kámo, chtěl jsem víc. Chtěl jsem víc, no. A jak se to, jak se povedlo? Simsalabim. Mio bambino. Počkej, to je fakt úplně na piču, to auto. Nevím, já prostě absolutně nevím řídit, vole. Neumím. Proč na to? Věc se neposede. To víš, že ne. Ha. A jak říkám, fakt musím uznat, že prostě je grafika pecka. Hele, po Mafii 2 bych měl hrát už Mafii Image. Co děláš prdel, vole? To je jako Isgard, to auto. To opravím, ne? Ne. Počkej, F-ko. Ečko. To asi nejde opravit už. Aha. Tak počkej, to opravím aspoň, ne? Kamo, jedna rána je pod tím, no. Je fakt zgarb, ty vole. Já ani nemůžu narazit nic. Ach jo. Kamo, stane se, no. Prostě je to opatrně, no. Opatrně, v klídečku, žádný stres. A tak dále, a tak dále. Počkej. Ukaž to. To kousek. No, asi myslím, že to vyjde tak těch 45 minut, 50 minut. Kapitola. Úplně bez problému. Úplně alright. Jo, ty jsem skončil, jo, že budu hrát Mafii Remage, nebo Remage, vole. Remake, prostě jedničku. Efektivní edice. Remage. Tak uvidíme, stáhnu si to, jenom si to koupím, no spíš si to koupím, to je stáhnu jen tak. Koupím si to a uvidíme, co bude. Fuj. Následujeme pachatele nehody. Ty se poser furt. Fajn, zastavte auto a vylezte ven. A ser si. Fajn, kde jste ven. A ser si. Kau zdrhnu, úplně pohodě. Úplně bez problému. No, já nevím, jestli bych chtěl auto rozbité, ty vole. Kam asi nechtěl, fakt že ne. Auto rozbité, vole. Jsem, jo. No. Zas opravit. Ty, to už je po třetí, že? V prdeli, vole. Tak. Jo, to by šlo, ty vole, no. Počkej, nějaké auto. Počkej, schválně. Jej, snad to, jak to udělám teď? Ty, zas budu na mizině, ty vole. To je fakt na posrání, vole. Já jsem fakt na mizině, no. Krospody, že?
Počkej, jak já $2000, však to musím dát dohromady, ne? Takže já dám liter, on dá liter, ne? Nebo jako, tak jsem to pochopil já, ale... Já jsem to pochopil špatně. Kam absolutně nevím. Hele, tak 2000 krát 26, 7, 4, je kolik? Velká hromada peněz, moc peněz, moc kámo. Bohužel. Jako je prachy v dnešní době mít, kámo, to je zázrak. A jak říkal Joe, pracovat rukama je za hovno. Stojí za hovno. Namakat poctivě stojí za hovno. Kámo, stojí to za hovno, to vím. To ví každej, vole. Máš hovno zaplacené. Vlastně jde na sračku, vole. Auto nefunguje pořádně, jak má. Jaký špatné. Podle mě. Počkej, nevím, v nějaké hospodě. Jo, je tam vlastně, no. Jo. Taky mě poslal jakýsi peníze furt, vole. Chechtějáky, vole. Takže? Tady jsou. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. No. Jdi domů, paráda. Teď tak se ožrat maximálně, počkej, kde je východ. Co vám můžu nabídnout, pane? Počkej, jiné whisky, brandy. Brandy. Tady máte, pane. A dám ještě jednu, vole. Je to moudré pít tolik, pane. Nemyslíte, že už vám to stačilo? A už jsou slepej. Tak. A svídání. Přijďte, pane. Tak jde auto. Jsou ožralej. Ukaž to? Jo, pak to ukončím. To už bude 9. kapitola, že? Jo, kámo, utíká, to ty vole, nic nevidím. No, ale GTA 4 je horší, ty vole, no. Tam je to úplně v prdě, tam auto klouže, vole. Tam už nic nevidíte. Bohužel. Tam je to o dost horší, o dost. Kurevsky o dost horší. Tak. No ukaž. Co to tady je, sakra? Já nevím proč, ale tady ty obchody nejsou otevřené, ne, všechno je zavřené, takže tady jen funguje to, co je tady vyznačeno. A tady nic nefunguje, ne? Bohužel. Škoda. Sorry, kámo, chtěl jsem víc. Jo, to je oblečení, to nic. Jebat oblečení. Benzínka, seru na benzínku, mám dost benzínu. No, mám dost, podle mě. Nemám. Asi nemám. Hele, mám pocit, že mám dostat nějaký barák potom ve finále. To možná má 14, to má, možná to má 16 kapitol, nevím přesně, kolik to má kapitol teďka přesně, fakt nevím kamu. Vy fakt kecala. Tady je starý.
garáž tady. Tak a je to vyřešeno. A půjdem hajať. Pacha, kam šlapeš? Na ser si. Vole mi prdel, vole. Čekej. Až na vrchu, že? Říkal, jo. Tady až, tady. Vítoska, léta. Noviny. Jakož toho časopis. Počkej. Jsou kozy, to bych asi toto, to by asi YouTube zakáže. Bohužel. Dobrož, tak já bych to asi ukončil, takže pokud se toto video líbilo, dej tam like, odběr, koment, sdílení a potkáme se rozhodně příště. Tak se mějte krásně, skládejte básně a doběj!